Ahoj, vítejte u dnešního videa kanálu Zčeknuto. Dnes se společně podíváme na další zajímavé místo a tentokrát to bude biocentrum Véklice. To najdeme mezi obcemi Senice na Hané a Senička. No a když si přepneme na leteckou mapu, tak uvidíme staveniště. Opravdu je to místo, kam chceme jet? Nebojte se, je to opravdu ono. Ale nemůžete věřit všemu, co je na internetu. Minimálně to vždy nemusí být aktuální. O tom všem si popovídáme za chvíli, ale nejdříve bychom měli dohnat resty z minula. V minulém díle jsme se společně podívali do zámeckého parku v Čechách pod Kosířem. A naše kvízová otázka zněla. Ve videu se objevila jistá věž, o které jsme se již potom dále nebavili. Tato věž v současnosti slouží jako rozhledna, ze které si můžete prohlédnout celý zámecký areál. Víte, jak se tato věž jmenuje? Chvíle napětí. Jedná se o takzvanou červenou věž, někteří to ji znají pod názvem vlajková věž. Takže pokud váš tip byl správný, gratulujeme. A pokud ne, tak nezofijte. V našich videích určitě bude ještě spousta dalších kvízů a tedy i možností, jak uspět, případně jak si rozšířit své znalosti. A my už jdeme zpátky k dnešnímu tématu a tím je právě biocentrum Véklice. Před 20 lety začal rybářský spolek Senice na Hané usilovat o vybudování rybníku v této nádherné krajině. Krajina je zde opravdu nádherná, neboť je nám umožněn výhled na kostel svaté Máří Magdaleny v blízké obci Senice na Hané, ale jak můžete vidět, dohlédneme i na vzdálenější místa, například větrné elektrárny za Šternberkem. Sen se stal skutečností, a to nejen v podobě rybníku, ale dokonce celého centra, složeného z hlavní nádrže, které má rozlohu zhruba 3,5 hektaru a dalších 3 tůní. Včetně zeleně má celé centrum rozlohu necelých 10 hektarů. Biocentrum Véklice se veřejnosti otevřelo 18. června 2022. Což vysvětluje i neaktuálnost některých map na začátku roku 2023. Toto biocentrum má několik funkcí. Asi tou nejvýznamnější funkcí je rozšíření koridoru přilehlé řeky. A toto vlastně přispělo k životu různým živočichům, hmyzu, případně i rostlinám. Již teď jsme mohli spatřit labutě, racky, kachny a podobně. A v rámci zeleně můžeme najít různé keře, případně stromy, jako olše, jílm, javor, lípa, zimoles, střemcha, vrba a další. Vzhledem k tomu, kolik zde žije živočichů a rostlin, byla by škoda nezmínit další funkci, a to funkci výzkumnou a edukativní. Biocentrum bude mít také významnou úlohu při povodních, respektive při tlumení povodňových průtoků. No a samozřejmě v neposlední řadě má být odpočinkovou zónou. Jedna z prvních myšlenek, a možná to napadlo i vás při sledování tohoto videa, bylo, zda by se nešlo, ať už v hlavní nádrži, či v těch tůních postraních, vykoupat. Tak je nutno říci, že opravdu toto biocentrum není určeno pro koupání. Co jsme se tak dočetli, tak ani to není nějakým plánem do budoucna, že by se zde to koupání umožnilo. A je to zejména kvůli těm živočichům a rostlinám. Myslím, že můžu hovořit za celý kanál Zčeknuto, že mně se ta myšlenka líbí a určitě je spousta dalších míst v okolí.
blízkém okolí, kde se můžete jet vykoupat v horkých letních měsících. Nemá smysl ničit něco, co bylo vybudováno za naprosto odlišným účelem. Ostatně i pořízení tohoto biocentra není zcela levnou záležitostí a v podstatě ani nebude do budoucna, protože je potřeba toto biocentrum nějakou dobu, respektive pořád udržovat. Čili finanční náklady i budoucí dosáhly k částce zhruba 28 milionů korun. Významným investorem v tomto ohledu byl státní pozemkový úřad. A vlastně celá investice spadá třeba i vybudování asfaltové cesty. Mimochodem, k biocentrum se můžete dostat ze dvou stran. V jednom směru právě od Senice na Hané a v dalším směru od Seničky, od družstva. Při hledání informací jsme se dozvěděli, že jsou v plánu i lavečky, ale co nemůžeme doporučit, třeba pro maminky z kočárky, tak určitě příchod ze strany od Seničky, respektive od družstva. Bylo to tam celé rozježděné, navíc bláto bylo úplně všude. Ta cesta nebyla úplně jako, respektive nebyla by bez normálních bot příjemná, ale nám to v podstatě bylo jedno, my jsme se krásně prošli, takže jako za nás paráda tak jako tak, ale tak to je jenom jako takový tip, abyste raději zaparkovali někde v Senici a šli ze strany Senice, nikoli ze strany Seničky, pokud teda nemáte rádi takové trošku horší podmínky. I dnes jsme si pro vás připravili kvíz. Tentokrát jsme ve videu záměrně nezmínili název řeky, poblíž které se biocentrum nachází. Zároveň je toto biocentrum s řekou propojeno potrubím a drenáží, aby byl možný odběr vody. Samotná řeka je pravostranným přítokem řeky Moravy o délce 45,3 km. A díky této své délce protéká hned 3 okresy Olomouckého kraje. Víte, jak se tato řeka jmenuje? Pokud ano, můžete se s námi podělit do komentářů o vaši odpověď, a pokud ne, tak nezapomeňte sledovat naše příští video, kde se odpověď na tuto otázku dozvíte. Doufáme, že se vám naše dnešní video líbilo. Budeme rádi za každý váš like, případně odběr, pokud jste tak ještě neučinili. Nezapomeňte také sledovat náš Instagram. A my vám tímto děkujeme za pozornost a těšíme se u příštího videa. Zase na viděnou.